Běžte si tam někdo sednout, já jsem toto nikdy nezažil, ty. Ahoj, všichni jste se nás ptali, jestli bude letos výměna aut na YouTube. A já říkám, že ano. Rok 2022 nám ale přinese hodně změn. Například za mnou je mnohem delší trať, než byla minule. A tou největší změnou, kterou máme, je tenhle ten neuvěřitelný závodák. Dvoulitrovej Peugeot, 200 koní. A nejenom tohle je velkým překvapením. Proto já připijím na výměnu aut, protože letošní rok bude opravdu skvělej. Co v tom je? Ty kráso! Kámo, z toho valí palivo. Vypadni ven do p***y. Vypadni do p***y z toho. Vypadni ven, rychle.